Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina a pojďme na olympiádu na devátý den. Pojďme nejdříve na muže a sice na Českou republiku. Hráli jsme s Chile, ten zápas kraje nebyl vůbec jasný. No ale tento moment to je 2,5:0 a hraje teda ještě Van Nguyen, který stojí na výhru. Já bych vám chtěl ukázat dvě ty kritické nebo klíčové pozice taky, ale hlavně partie. Na ta první partie je mezi Davidem Navarou, který měl bílé figury z Ellen 2740, no a černé figury měl Henriquez Villagra z Ellen 2620. No a tady v tento moment zahrál David z vynalézavě věž E1. Vidíte, že to je koncovka, ale taková trošku chaotická koncovka, protože tu je spousta taktiky, jak už to bývá v partích Davida. No a tady v tento moment se černý nezorientoval. Proč? Protože jednak ta pozice je těžká na propočet a za druhé měl taky málo času. Zahrál teda střelec bere G5, ten černý. Lépe teda bylo věž C5. Tady se asi obával obětí věž bere D5. Kůň C7 šach, tady teďka je teda nejsilnější tím králem na D8, aby teďka ten jezdec nemohl dávat žádný šach. No a tady vzniká asi rovná věžovka. To se nestalo, černý zahrál střelec bere G5, to není jako chyba, ale je to, lidsky to je určitě nepřesnost, minimálně nepřesnost, protože tady teďka po kůň bere C8 samozřejmě musí střelec bere H4. Pravda je, že podle stroje ta pozice je téměř rovná, ale lidsky si musí určitě dávat ten černý pozor. David zahrál věž E4, no a teďka přišla chyba, král bere C8, mělo přijít střelec G3 s vykřičníkem. Tady se asi černý obával tahu jezdec B6 šach a kůň bere D5 a věž E7, protože teďka se zdá, že ty bílé věže hrají fantasticky, ale tady přijde H4 s vykřičníkem. A ten H5 je najednou velmi nebezpečný, je velmi rychlý, no a objektivně ta pozice rovná, nebo respektive bílý má o něco lepší šance. A toto byla nejlepší cesta, ale viděli jste sami, vůbec to nebylo jednoduché. On teda sebral toho jezdce, přišlo věž bere H4. No a tady se zdá na první pohled, že černý pak zahraje F5 a G4 a bude mít prostě takovou masu pěšců, jenomže tady ty bílé věže budou velice aktivní a to je klíčové, když hrajete právě takovou pozici, kde máte dvě věže proti věži jezdci nebo věži střelci. Teďka hrozí věž A8 šach do bratu věž, takže on zahrál věž HC7. Kdyby zahrál kůň C7, bylo by to asi podobně jako v partii. Přišlo C4, tady možná bylo lepší kůň F4, mimochodem ta pozice je velice složitá, ale vůbec se nedivím tomu černému, že nechtěl nechat toho krále tady prostě úplně samotného a šel teda tím jezdcem ke králi. Tak přišlo F5, tady teda, jak uvidíme, bylo přesnější H4, hned utíkat tím H5. Zahrál F5, no a teďka David spočítal opravdu klobouk dolů variantu, která na první pohled se zdá, že je špatná pro bílého na první pohled, ale ve skutečnosti je vyhraná, jenom ukazuje, jaký má výborný propočet. Tady přišlo H3 a B6 s vykřičníkem, no a zdá se po H2, že bílý stojí špatně, protože hrozí si postavit dámu a dobře, když půjde někde dolů, tak si postaví tu dámu a když dobere toho jezdce, bude mít horší věžovku. Ale tady je věž A7 vykřičníkem a teďka je to všechno s matem. Myslím si, že tady je to mat s sedmým tahem. To samozřejmě David všechno viděl, to si spočítal a vidíte sami, že ta varianta je vynucená. No a tady po dáma B6 šach se černý vzdal. Proč? Protože má jediný tah král A4 a po dáma B3 šach je tam král A5, dáma A3 mat. Toto byla důležitá výhra. No a další velmi důležitá výhra byla v partii, kterou hrál černýma Vojta z Vardoň z Ellen 2503 a hrál to s Lópezem Silvou z Ellen 2403. Rychle se podíváme na zahájení, já jsem původně nechtěl ukazovat. Tady Vojta určitě překvapil, protože hraje urychleného draka. Tady vidíte sami, že hrál toho klasického draka. Hráli tady k tutu jednu z těch hlavních variant, která se hraje docela často. Tady ten bílý to hrál dobře tu partii, ale natikával, spotřeboval docela hodně času. No a tady v tento moment máme tu kritickou pozici. Podle stroje tady bílý stojí na výhru. Jenom vám můžu říci, že sledovat ty partie podle stroje je jeden velký omyl, protože velmi často, já to samozřejmě vycítím, protože jsem praktický hráč, velmi dobře vycítím, kdy ta pozice je jako skutečně vyhraná nebo pozice, kde se může toho ještě hodně stát.
Protože tento moment tady z pohledu bílého, bílý stojí na výhru podle stroje a bílý i naprosto správně našel střelec A6 a C4 s vykřičníkem. Samozřejmě ten jezdec nemůže ustoupit z pole D5, protože ty dvě bílé věže a ta dáma útočí na tu věžku na D8. Zdá se, že stojí úplně na výhru, ale ta pozice je ještě velice chaotická. Ještě jednu věc bych tady zdůraznil, Vojta Zvardoň podobné pozice hraje výborně. On dokonce hraje lépe, když má prohranou pozici, než vyhranou. Jednou jsem se s ním o tom bavil. Tak, no a tady zahrál G4 s vykřičníkem. Podle stroje to není nejsilnější, ale myslím si, že lidsky to je velmi nepříjemný tah pro toho černého, protože on vlastně na úder odpovídá úderem. Tady ještě správně bílý zahrál C bere D5, C bere D5. Nutno zdůraznit, že už měl málo času ten bílý. No a tady udělal první chybu, že zahrál jezdec F2 s otazníkem. Měl zahrát střelec C4. To je velmi silný tah. Já si myslím, že to možná bílý viděl, ale on se asi polékal tahu střelec H6. To na první pohled vypadá velmi nepříjemně. Proč? No, protože ta věžka je ve vazbě a můžu pak dobrat toho střelce. Jenomže pozor, tady je kuň F6 šach. A střelec bere D5. Teďka vidíme, že si to prostě kryje. No a kdyby zahrál věž bere D5, kuň bere D5, dáma bere D5, samozřejmě může dobrat na D2, ale po věž bere D2 má prostě figuru méně. Tak tady ještě je střelec F8. Pozor, kdyby, já vím, že na kdyby se nehraje, ale kdyby tady nebylo SF8, tak bílý by nastál dobře, ale je tu ještě teda střelec bere F8. Takže vidíte, že to střelec C4 vám stroj napíše rychle, ale vidět ty varianty je velmi obtížné. Přišlo teda kuň F2, tady Vojta zahrál správně střelec G2, Majzec bere G4 je další chyba, mělo přijít F bere G4, nicméně po D4 je to velice chaotická pozice. Stroj opět dává výhodu bílému a docela velkou, ale toto je podle mě jeden velký bordel tady toto. OK, přišlo kuň bere G4, střelec bere F3, no a jako mávnutím kouzelného proutku se nám pozice změnila. Má teďka Vojta udělal takovou nepřesnost nebo chybu, zahrál střelec bere G4, daleko silnější bylo D4 a tady už ten bílý má velké problémy. Přišlo teda střelec bere G4, věž bere G4 s H6, střelec bere D2, dáma bere D2 a dáma C6. Zajímavá pozice, kde černý má věž a dva pěšce proti dvou střelcům. Přišlo dáma A5, věž D7, no a bílý už hrál na půl minutě, měl hodně málo času a udělal rozhodující chybu, že zahrál střelec E2 s otazníkem. Mimochodem teďka to zahraje Vojta naprosto perfektně. Mělo se stát věž G1 s velice nejasnou pozicí, ale nutno říct, že s tím časem, co bílý měl, je to dost nepříjemné pro toho bílého, protože má přece jenom toho krále trochu slabého a hlavně ty figury má neustále pod palbou. Přišlo teda střelec E2, věž C7 s křičníkem. Střelec E3. Kdyby si pokryl toho střelcem tahem B4, tak to není žádné pokrytí, protože vidíte sami, se projevuje vazba potom B sloupci. Takže přišlo střelec E3, dáma C2 šach, no a velmi silně věž C3. Visí tento střelec, může visit potom tento střelec a pozor, ten král taky může být potom pod palbou. On teda zahrál věž bere G6, to zahrál ještě velmi vynalézavě ten bílý, no a Vojta tady výborně zahrál král H7 vykřičníkem, ne dáma bere G6. To by dobral tu věž a po D4 by měl dáma se C7 a to není tak jasné. A stejně tak ne F bere G6, protože zahraje dáma bere D5, no a ta dáma potom dá věčný šach tomu králi, protože vidíte sami, že ty figury toho černého jsou prostě daleko od toho krále. Takže král H7, přišlo věž H6 šach, kdyby zahrál dáma bere D5, tak teď už samozřejmě, pardon, dobírá tu věž a stojí na výhru. Takže přišlo věž H6. Dáma bere D5 a naprosto jednoduše věž bere E3, no a tady úplně ten černý stojí na výhru. On teda šel ještě střelec C4, dobral na F7, no a tady po dáma D6 se ten bílý vzdal. Takže to byla velmi napínavá partie a taky ta klíčová, po které bylo jasné, že ten zápas vyhrajeme. Mimochodem, Ván stále ještě hraje, ale stojí úplně na výhru a měli bychom ten zápas naprosto v pohodě vyhrát. Tak já jenom jsem si všiml teďka, jak roluju myší dolů, že Norové asi remízují z Indonésii. To je teda neuvěřitelné. Já vám to chvilku ukážu partii Carlos, to teda. Ale jinak Carlos jsem se snaží, co může, ale spoluhráči mu to prostě nechávají takzvaně sežrat. No a my se podíváme teďka na muže Slovenska. Slovenská repre hrála s Ekvádorem, konečně měli přijatelnějšího soupeře po těch
extrémně silný, chytli takového odpočinkovějšího soupeře. No a zápas určitě vyhrajou, vedou 2,5:1. No a Viktor Gazdík stojí na výhru, takže to vypadá na jasné vítězství 3,5:0. No a já bych vám chtěl ukázat závěr partie, kterou hrál Jerguš Pecháč, mimochodem hrdina. Tak, no a toto máme pozici, kde bílé figury má teda Jerguš Pecháč, Ellen 2594, no a černé Matamoros, Franco, Carlos, Ellen 2459. Tak, přišlo věžbere C2, to je rozhodující chyba v této pozici. Černý měl zahrát král G7, samozřejmě stojí hůř, protože bílý má pěšce víc, ale zase na druhou stranu uplatnit to těma bílýma nebude snadné, protože ty černé figury nejsou špatné. A proč je věžbere C2 rozhodující chyba? Pojďme na to. Přišlo braní, šach. No a musí ustoupit krále. Kdyby přišlo věžbere D8, tak po dáma bere C2 by přišel o dámu. Takže přišlo král G7, dáma D4 šach, znovu šach, to všechno je vynucené, zase šach. A teďka dívejte se úplně jednoduše, výměna věží a dobrání pěšce na B5. Přesně z tohoto důvodu to byla chyba. Ta varianta byla dlouhá, nebyla vůbec jednoduchá. Ta pozice je úplně prohraná pro toho černého, jak to. Tady jde o to, že ta dáma podpoří postup toho pěšce, s tím černý nic neudělá a zároveň ta dáma pomůže pohlídat toho krále. Tady s tím volným daleným pěštem ta dámská koncovka je hladce vyhraná. No a podíváme se, jak to hrál Jerguš. Jo, vidíte sami, nejdříve vyhnal tu černou dámu, no a teďka vidíte, ta dáma podporuje toho pěšce, no a zároveň hlídá toho bílého krále. A vidíte pěkně, jo, toto je krásné umístění té dámy, kde hlídá toho krále a podporuje toho pěšce. On zahrál teda ještě zoufale F5, no a po dáma A8 se vzdal, protože jasné, že za chvilku si ten bílý postaví dámu a lehce vyhraje. No a teďka bych se vám chtěl ukázat partii, kterou hrál Magnus Carlsen. Já se vám přiznám, že původně jsem ji nechtěl ukazovat, ale po té, co jsem viděl to zahájení, tak jsem neodolal. Je to partie, kterou hrál bílýma Susanto Megaranto, to je známý hráč, Ellen 2529. No a černýma mistr světa Magnus Carlsen, Ellen 2868. Byl to zápas Indonésie, Norsko, jinak skutečně to vypadá, že Norové vyhrajou. Já jsem teďka špatně díval. To Urdekal stojí na výhru, takže Norové vyhrajou 3-1. Protože já s Norům fandím, já chci, aby hráli na vrchu, aby Magnus Carlsen prostě pokud možno hrál s co nejsilnějšíma hráčema. Tak, no a my se podíváme na tu partii. Ta partie je i pro mě důležitá, protože Magnus Carlsen tady hrál tu bogo indickou teda z A5. Já ji hraju s dáma E7, ale sám taky používám A5. Když se podíváte do databáze, tak tam mám taky relativně dost partí s tím tahem A5. No a hlavně tady k tento moment mě velmi zaujalo, že já jsem tuž chybně hrával černýma tah A4. Mně to přišlo jako velmi silné zahrát A4 a proč? No, když toho pěšce postavíme na A4, tak jakože bílý nemůže hrát prostě B4 a že tu potom prostě po A4 bude mít nějaké slabé pole. Jenomže v jedné partii, a to jsem hrál s polským velmistrem Paklézou, jsem se dostal do velkých problémů, protože já jsem měl pěšce na A4, on mi postavil toho koně na C3, postavil střelce na C2, no a ten pěšec prostě byl pak slabina. A já jsem ho musel pasivně krýt a stál jsem prostě špatně v té partii. No a právě, že mě velmi zajímalo, jak si s takovou partií, nebo lépe řečeno pozicí, povede mistr světa, protože hltal jsem to, protože sám jsem teďka byl jedným velkým žákem mistra světa. Tak pojďme se podívat. Mě to hodně zajímalo, jak on to zahraje. Tak zahrál dáma E7 a prosadil ten postup E5. Ten je naprosto typový v těchto pozicích, to je bogo indické, protože se rozehrává tady ten střelec. Tak přišlo dáma C2, vidíte, že vůbec absolutně nehraje žádné A4. Tak rošáda, B3, věž E8. No a po věž E8 hrozí E4, vidlička, takže on zahrál sám E4. Ten jezdec na D7 se převádí, on ho teda převedl na F8. No a teďka přišel další důležitý tah, který je mi znám, a to je sice střelec G4. V těchto pozicích obecně je dobré, obecně, toho střelce C8 měnit za toho jezdce. Z jakého důvodu ta pozice potom bude dost blokovaná, to znamená, že jestli tady jsou silné, nebo můžou být silné figury, není to pravda, že když je blokovaná pozice, tak je vždycky lepší jezdec než střelec, to vůbec ne, záleží hodně konkrétně, ale tady ty jezdci jsou silní, proto se to mění.
Tak on zahrál D5, a vidíte, že Magnus okamžitě tady má pole C5, tak tím jezdcem jde na D7. Přišlo H3 a G6. Za chvilku uvidíme, proč on hraje G6. Vypadá to jako divně, proč to je, ale zatím to necháme bez vysvětlení. Tak přišlo B4, no a velmi silný tah věž A7, protože černý plánuje věž E na A8, no a hrát o ten A sloupec. Tak bílý zahrál kůň D2, a zahrál jezdec B3. Mimochodem, bílý to nehraje samozřejmě špatně tu partii. A Magnus tu zahrál B6. Jezdec B3 není jenom idea, že chce dobrat toho pěšce, ale chce i prosadit C5, což je takový typový motiv toho bílého a chce rozehrát toho střelce. Magnus teda zahrál B6. A tady jsem si říkal, sakra, ale tomu jako nemůže vzít toho pěšce a po bebre A5 třeba zahrát A4 a pak třeba C5. A to by bylo přece špatně, ne? Co můžete podívat, jo? Že teďka hned C5, tam je asi A4, že jo? Ale zahraje A4 a teď ty věže to vypadají divně, může jít dáma C3, ten pěšec tu je slabý, je tu C5. Jenomže Magnus si tu přichystal krásnou myšlenku, tady je zde C5. Velice, velice silný tah. Má po A bere B6, kdyby se bral toho jezdce, bereme Borisem, dobereme na A5, utočíme na toho pěšce. No a když to se bere, tak černý má velice dobrou kompenzaci tady v této pozici. Ta kompenzace spočívá v tom, že ten střelec je prostě mrtvola proti tomu jezdci a ten černý bude útočit na toho pěšce. Tak, to se ale nestalo, on teda zahrál dáma C3, teď už to sebral a zahrál velmi silně H5 s vykřičníkem. Proč hraje H5? On chce zahrát H4 časem a toho jezdce přesunout na F4. To znamená, je víc než jasné, že ten černý chce hrát na královském křídle. Proč? Když si tu šachovnici jakoby rozpůlíme, tak vidíme, že ten bílý je připravený bojovat na dámském křídle, ne na královském. Zase naopak ten jezdec, když se dostane na F4 a případně pak dáma na G5, kurce si představit, že dáma je na G5 a kůň je na F4 s pěšcem na H4, tak je víc než jasné, že ten král je pod palbou. Takže to tady je velmi důležitý a velmi silný plán. Tak proto i Magnus přenechává ten A sloupec, teď zahrál dáma D8, samozřejmě nechce tu dámu puštit sem. No a v tento moment přišlo H4. Přesně jak jsme si říkali, plánuje ten černý zahrát jezdec H5, jezdec F4. Všimněte si, že černému nevadilo, že vyměnil věže. Tak, on zahrál střelec E2. Chápeme, proč tam hraje, protože nechce pustit tah jezdec H5. Tak, no a proto Magnus teda hraje jezdec H7 vykřičníkem. Když tím jezdcem nemůže na H5, převádí ho na G5. Chce ty jezdce postavit G5, F6. Samozřejmě celé toto je postavené na tom, že černý bojuje o černá pole. Jo? Černá polička, pardon, obecně, jo? Já ji schválně takhle ukazuju, obecně prostě ty černá pole jsou klíčová, protože ten bílý má bělopolné ostřelce. Tak přišlo dáma E3, no a toto je zajímavý moment, protože na první pohled se zdá, že ten bílý nemá, pardon, ten černý tady nic nemá, jo? Visí mu ten jezdec, tak asi ustoupit někde, jenže to je zase teďka pěkný diagram na řešení mistra světa. No a Magnus tady zahrál krásný tah, který určitě viděl už daleko dopředu, dáma A8 dvouma vykřičníkama. On dává toho jezdce, bílý teda zahrál král F1. Kdyby se bral toho jezdce, přišlo by dáma A1. A vidíte sami, že toho střelce nemůže pokrýt, protože kdyby šel sem dámou, tak mu ji odebere jezdcem. Tak nevím, proč se ta šipka nedělá, ale to je jedno, jo, tam je prostě jezdec. Takže on musí něco jako kuně F1. No a teď se podívejte, že ta dáma s tím jezdcem má strašnou sílu a kdyby zahrál dáma bere H4, přijde dáma E1, no a nejde F3 teďka pro dáma bere H4, ta visí, no a jinak tady je kuň bere E4, je tu i dáma bere B4 a prostě ti pěšci toho bílého jsou velice slabí. Proto on zahrál král F1. Přišlo dáma A1, no a tady vidíte, jak si krásně ty figury zaktivizoval. Jezdcem teďka ustoupil, nabíjí zahrál C5. Musí něco dělat, nic lepšího nemá. Přišlo kuň H5, no a v tento moment 34. tah udělal bílý prohrávající chybu, že zahrál G3, ale ono je to těžká pozice, extrémně těžká. Ono ten tah G3 vypadá logicky, protože on nechce pustit na F4. Ten bílý, ten velmistr Megaran to viděl, že kdyby zahrál C bere B6, tak přijde kuň F4, no a toto je krajně nepříjemná hrozba kuň bere G2. No a kdyby teda dobral na C7, že si taky postaví dámu, tak on mu potom dobere střelce a vidíte, že černý má figuru víc. Tady bylo nutné zahrát v této pozici jezdec B3, ale to je extrémně těžké vidět, navíc v časové tísni. No a pointa je ta, že kdyby teďka zahrál, samozřejmě, že má černý zahrát CD6, jo, ale kdyby zahrál jezdec F4, tak tu už je dáma D2.
To je ta důležitá pointa, tady by ten bílý byl OK. Přišlo ale G3, no a teďka to šlo ráz na ráz. H bere, F bere a B5 vykřičníkem. Velký problém je slabý pešec G3, slabý pešec E4, slabý pešec B4, případně slabé pole F4, pokud by bílý šel ku předu. Přišlo dáma D3, kuň 7 na F6, C6, dáma B2, no a tady bílý teda sebral toho pešce na B5. Kdyby sebral na H5, přišlo by jedet bere H5, no a vidíte sami, že pěšec B4 visí, hrozí teďka černý sebrat toho pěšce, no a kdyby sebral tu, přijde šach, šach, no a ta pozice se úplně rozpadá. Mimochodem něco podobného uvidíme. On teda zahrál dáma bere B5 hned, přišlo dáma C3. Víte, upřímně nějakému normálnímu šachistovi, jako jsem já, by tato pozice, třeba plácnu, tato pozice přišla ještě velmi napínavá, jakože tak snad bych hodnotil, že černý stojí líp, ale prostě ještě takové jako wow, těžké počítat všechno, co když třeba dobere na B5 a jednou na C7, samozřejmě dáma není kůň, ale může se tam někdy dostat, ale přitom ve skutečnosti stojí černý úplně na výhru a Magnus Carlsen to dobře věděl, protože ty figury má prostě strašidelně aktivní a navíc tady na SF3, protože teďka hrozí sebrat sem a visí i tento pěšec, jo? Vidíte, že tady jsou dva terče, tady je vazba. Takže ten bílý musí se F3, no a navíc tady je krásný úder, kuň bere E4 s vykřičníkem. Jasen to brát nemůže pro vazbu, musí to vzít střelcem, přišlo dáma C1, šach, kuň bere G3, král F2. Kdyby šel král D3, přišlo by jezdec bere E4, jezdec bere E4, po král bere E4 bude varianta, kterou uvidíme, ale koněm to brát nejde pro dáma F1, šach, no a vidíte, že ať tím králem kamkoliv půjde, tak ztrácí tu dámu. Kdyby tady v této pozici zahrál král E3, přišlo by kuň bere E4, vidíte, že ten jezdec je ve vazbě, takže to musí dobrat králem, no a po dáma bere D2, je to úplně špatně, no chtěl jsem říct imperdelium, jasně to imperdelium, ten král je tady špatně postavený a ten E5, ten je rychlý. Tak, takže on teda zahrál král F2, přišlo dáma bere D2, šach, musí král bere G3, vyšachoval mu to střelce, no a tady v této pozici po dáma bere D1 se vzdal ten bílý. Proč? Buď ten pěšec projde do dámy, anebo když ta dáma se stáhne, aby bránila pochodu toho pěšce, tak ten bílý, pardon, ten černý si tady vyzbírá to dámské křídlo, to znamená tady ty pěšce, no a stojí úplně na výhru. Takže moc hezká partie Magnuse Carlsena, pro mě také velká škola, jak hrát podobné pozice. Tak, no a ještě se podíváme na jednu partii, protože samozřejmě se podíváme i na naše reprezentantky, hrají výborně, jenom můžu říci, že Slovenky v tento moment ještě hrají a mají zřejmě vyhraný zápas s Francií, což byla teda pecka, protože Zuzana Borošová stojí na výhru s Marií Sebak, aspoň jak jsem to viděl před nějakou dobou. A to by byla pecka, protože ty Francouzky jsou velice, velice silné. No a Češky hrají s Kubou. A asi teda ten zápas prohrají, mimochodem Kuba, taky velice silný soupeř. A vypadá to bohužel, že prohraje Anna Marie Koubová, ale tak uvidíme, ještě se tam hraje. A já vám chci ukázat krásnou partii, kterou sehrála Karolína Pilzová. A chci vám ukázat ten kritický moment. Tak toto poslední tah černé 22. tah dáma H5. Je to partie, bílé figury měla Miranda Lannes, Jerys Bell s LN 2347, no a Karolína Pilzová ELO 2230, to znamená, ta bílá měla o víc než 100 větší ELO. No a v tento moment bílá měla zahrát koněm na D4. Jestli koněm F nebo B, je to v podstatě jedno, ale velmi důležité bylo tím jezdcem teďka jít na D4. Samozřejmě otázka je proč. A hned uvidíme proč. Protože ona zahrála věž A1 a úplně přehlédla asi věž E6, nebo to podcenila. To je velice nepříjemný tah, protože ta věžka se pak může dostat do útoku na toho bílého krále. Takže vidíte, proto měla tím jezdcem jít na D4, aby bránila tomu tahu věž E6. Přišlo dáma B2, to se taky moc nepovedlo, lépe bylo kuň D2. A teďka ani tento tah se nepovedl. Já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, pro boha, ta černá tady bude mít věž, dámu, jezdce, střelce a tak dále, prostě spoustu figur a ona si ty těžké figury dává pryč od toho krále, jo? To je takové trošku zvláštní, takový zvláštní šachový masochismus. Tak přišlo věž G6, no a je víc než jasné, že černá má rozhodující útok,
a za chvilku vidíme, vedla ho perfektně. Přišlo střelec D1, dáma H3, G3, střelec F6, visí dáma věž, takže ona zahrála kuň B4 a přišlo kuň D3 samozřejmě. Věž bere C8, střelec bere C8, dáma E2 a samozřejmě věž H6. Teďka hrozí dvoutahový mat, hrozí dáma bere H2 a dáma H1 mat, takže bílá je nucena zahrát F3, protože si kryje tou dámou toho pěšce na H2. Ale tady zahrála Karolína krásný tah kuň E na F2 s vykřičníkem. Na málo kdy se vidí tak krásný útok, aby tak figurky pronikly do tábora soupeře. Tak přišlo dáma D2, kdyby zahrála střelec bere F2, tak tady po střelec H3 je velmi hezký mat. Tak stalo se teda dáma D2, dáma bere H2, král F1, střelec H3, král E2, no a po dáma G2 s vykřičníkem se bílá vzdala, protože není rozumná obrana proti dáma F1. Tady ten závěrečný, tady ta závěrečná pozice je kouzelná, mě se velice líbila, protože působí tak neskutečně, jako by někdo vám postavil nějakou úlohu nějakýma druhým tahem nebo prostě nějakou chaotickou pozici. Málo kdy se vidí, aby toto vzniklo prostě z vážné partie. Tak, takže to byl ten dnešní výběr, jinak já se moc těším, velká gratulace mužům, že vyhráli, já se ještě podívám, myslím si, že to bude těch 3,5. A těším se, určitě držím palce, aby jsme zítra chytli. Víte, já to vidím trošku jinak, jako takhle samozřejmě držím palce, ať skončíme co nejvýš, ale taky zároveň i jako divák chci vidět krásné zápasy. Takže doufám, že dostaneme nějakého atraktivního, ale samozřejmě hratelného soupeře. Jsou poslední dvě kola, to znamená, teďka se láme ten pomyslný chleba. A těším se teda na zítřejší zápas. Samozřejmě jak mužů, tak žen a samozřejmě jak české, tak i slovenské reprezentance. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.